Dobrý den. Tak jak se daří, chlapi? Dobře, pane rychtáři, dobře. Ale budu mluvit za nás všechny, když se zeptám, co teď s tím narubaným dřevem. Pravda. Dost se to tu vrší. V nejbližší době ale asi nic velkýho stavět nebudeme. To znamená, že už nemáme práci? Z čeho budem živí? Bez obav. Práce budete mít nad hlavu. Budem dřevo prodávat. Navíc pro budoucí rozšiřování musíme les vymítit ještě víc. Promluvte si s obchodníkem. Zařídí, aby dřevo bylo odvezeno a prodáno. Máte k tomu mý svolení. Díky, pane. Uděláme, jak říkáš. Pozdrav pánbu. To ty? Jo. Chtěl bych si zabodit. A znáš pravidlo? Jo, znám. Tak. Nejsem zač. Jenom zak. Pravý z. Vyzkouším. Jdem. Sakra. To ty chtěl? Jo. Za. Jenom. Prav. Vyskup. Jdem na. Samá voda. No kurva. Ta sedla. Jeba.
pravda. Egy malacka tévedt a disztó ölé. Mi van? Hogy te...
huk. Koukej. Pane, mohl bych tě vyrušit. Co se děje? Rád bych tě vyzval na souboj, pane. Malé přátelské zápolení. Proč bych se s tebou měl být? Ad honorem. Pro čest. Pro zápal ze souboje. No, když to vidíš takhle. Tak co, skřížíme meče? Zní to dobře, ale o co se budem prát? Aha, tak rytířstvím tě neoslovím. Ne, pane. Láká mě... Chápu. No, proč ne? Řeknu ti, mám tu pěkné brnění koně a meč, co jsem vyhrál v kostkách. Koně a meč si mohu nechat, ale zbroje mi moc nesedí. Vsadím kus té zbroje proti nějaké slušné sumě grošů. Dobře, proč ne? To rád slyším. Tak pojďme na to.
já. Dej Bůh zdraví, co bys ode mě potřeboval? Hodně štěstí. Rád bych probral tu cenu. Na. Thank you.
Pozdrav pán Bůh. Čím ti můžu být nápomocná, ryť? Opatruj se. Můžem něco udělat s tou cenou? No... Dál už radši nepolezím, než utopím. Yeah.
Hned! Já! Bůh tě opatruj, dobrý rytíři. Měj se. Tak snad za tebou chodím každý den. A budeš Zdař Bůh, co potřebuješ? Naschle. Rád bych probral tu cenu. No. Vidíš, že se dokážem domluvit. Štěstí. Rád bych se pobavil o té ceně. No, zkusit. Vidíš, že se dokážem domluvit. Pozdrav pánbu. Čím ti můžu být nápomocná, rytíři? Měj se. Můžem. Pánbu tě opatruj.
Pojďme probrat tu cenu. No. Pojďme probrat tu cenu. No, zkusit to můžeme. Chci probrat. To znělo jako...
dá. Co se děje? Jsem si říkal, jestli bys mi nepíchnul. Nesouvisí to náhodou s prstenem, který jsem získal pro tvýho bratra? Ha, jak stouhat? Mám úžasný dedukční schopnosti. No, a píchneš mi teda. Nebude to žádná hračka. Brácha si dává secakramenský pozor, protože ví, že ho chci obrat. Ah, dobře, proč ne? Bezva. Nejlepší bude ho prostě štípnout. Jak říkám, na mě si dává majzla. Ale ty... Co to? Jednoho rána se probudíme a ani jeden vrtník tu nebude. A horníci jsou kurva tvrdý chlapy. Některý z nich by za hezký peníze mohl chtít rozrážit lidský otec. Navíc je tam kopa lidí z Německa. Chci zpátky ten prsten. Haha, dobrý for. Prej, že ho chce zpátky. Ne, vážně. Tak to je hezký, ale já ti ho nedám. No tak, co takhle si o něj zabojovat? Nemám náladu, smůla. A krom toho, se náramně těším, až Kunovi prochlastám všechny prachy a ještě ho zadlužím. Chlastání je taky jediný. Co tím jako chceš říct? Seš ožralá ubohá nula, stejně jako tvůj bratr. A očivně nejsi moc chytrej, když ti to musím vysvětlovat. Na bráchu mi nesahej, ty sráči. Nebo co? Nebo dostaneš. Myslel jsem si, že nemáš náladu na boj. No, už jsi mě naladil. Jebat. Ah!